Jsem Šivrejka a dneska tady je Šivrejko z Minecraftu s Martinem. Ahoj. A dneska budeme pokračovat v kraftění té nejlepší 1 milionové lodi, protože minule jsme si tady vycraftili nějakou tu nejvíc nejhorší, co tady máme za sebou, tu dirtovou. A pak jsme tady dělali tu dřevěnou takovou, no, 10-dolarovou, jako nic moc taky stejně, ale už konečně máme i itemy nebo věci na to, aby jsme mohli udělat pořádnou 100-dolarovou loď, kterou montáme, můžete vidět teď na obrazovce, takže jo, jdeme na to, 4x4, tady krafták, to tam rovnou hodit, počkejte, že sem, já rovnou udělám asi dvě, protože jak to znáte, většinou, no, v této mapě nám bohužel teda jako to nedává se dvakrát, což je teda pěkně na prd. Jo, a Martine, já potřebuju ještě slimy do háje, na ty jsem úplně zapomněl. Tak počkej, tady máš pět. Máš pět? No počkej, já potřebuju, wait for it, já to se ještě vezmu, ještě potřebuju asi 6, jestli ty bys tam došel. Jo, tak počkej, tak Přemýšlím, jestli mu to tam zůstal, nezůstal, ono se mi to, Martine. No. Oni ty věci se mi nevrátili, oni z toho nevypadli. A jsou v tom. Nejsou. Oni zmizeli. Děláš si srandu? Ne! On se na tě zabije. Já se nedivím. Protože sorry, my jsme teď tady dělali věci a tady mám třeba jsem tam dělal ty kobly a podobně a teď je nemám. VTF. Prostě nejde to tam. Ve 4x4 nejde to tam. Takže paráda, no lidi, tak nám zase dejte chvilku, já jdu zase kraftit, nebo tady sbírat nějaký věci a no, za chvilku jsem zpátky. Tak jo lidi, už to tam máme, 3, 2, 1, BOOM! Wow, you made a $100 boat. You are surprising me. Dobře, že jsme ho evidentně teda překvapili, ale co s tou lidí můžem dělat, počkej. Počkej, přes fialový. Myslíš? To normální slimová loď. Tak. Jo, přes fialový můžeme pušovat. Yes, nice. A tady jsou. Orečka. Paráda. Tak jo, jdeme minovat. Nic mé lidi. Samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když bude, dejme tomu nějakých těch 1000 lajků, protože to veliko, tak to bude vážně super. A určitě natočíme až potom zase další nějakou takovouhle věcičku, až tady zase něco najdem. OK, no jednoduše, dostáváme z toho docela dost, co si budem. Hlavně nějaký ten redstone, který jsme celou dobu potřebovali, že jo? Přesně tak. Jenom doufám, že se to teda znovu zregeneruje. Jo, tamhle diamanty už vidíme se znova. No a já si přehodím teda ten kraftící recept. A můžeme, máš diamant? Nebo vlastně stačí, když vezmu tady ten diamant, že jo? Easy. My potřebujeme 4x4 znova. Ten 4x4 kraftící table. Jeden jedinej potřebujeme, Martine. Počkej, co jeden jedinej? Jeden, diamant. Jeden jedinej tenhle upgrade. Jako reálně, ano, reálně. Nechápu proč. Jako, já si asi, jo, Martin už fláká hlavou o to, ale já se mu ani nedivím. Tohle. Je to, musím říct, že ta hra je, ta mapa je taková fakt jakože na to, že byste se za chvilku chtěli podřezat, protože teď momentálně musíme sebrat další 4 podělaný bloky z koblu, aby jsme mohli udělat ten krafťák, Martine. Právě. Bože můj. No ale, aby se přiznal. No, násy. Ale abych se přiznal, tak já jsem tady trošičku našel takový menší způsob na to, jak tady jako sbírat právě takhle ty itemy, což je celkem fajn. A to tím s tím, že já takhle v podstatě jenom běhám a mačkám úplně všechny ty tlačítka. A ono se to automaticky hned prostě udělá. Kolik teď máme? Kolik mám? 12? 15, ještě nějaký bloky mi možná spadnou, ne, mám jich 17 teď momentálně, dobře. Takže to je v podstatě už na 2 bloky, takže to je takový ideál. Takže v podstatě za chviličku už budeme mít jako na to, takže to zase tak hrozný, Martine, nebude, hej. Nebude. Doufám, ale je to stále prostě jako. Je to takový jako prostě divný, že prostě musíš furt mít takhle.
Je to hodně otravný, co si budem? Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Tak, toto hodím sem. Jeden, tak. Ne, obráceně. Šup, jeden. Tak a už jen devět, už jen devět. Je to strašně otravný, protože si vem to, že musíte furt takhle tady běhat a... Jedná to samý. Kvůli jednomu jedinému. Neřeknu kvůli celému, třeba kvůli čtyřem, ale kvůli jednomu jedinému. Bože můj. Sedm. A 8, 9, 10. Dobrý, mám to. Tak jo. Jdu tam jet za tebou a jdem to teda vycraftit a půjdeme na to. Protože... Už to chci mít hotový. Martin tam koukám úplně, jenom nevěří, sně čumí prostě do zdi, nebo ne do zdi, do vody. Do vody tam se čumí. Prostě tak koukám na svůj osud. Ano, ve vodě. Kde tak. Jsem to skončil? No... Já se říkám taky. Ne, to... Ne, Martine, já musím dát ještě ty kompresovaný do háje. Já nemám rád dělání těch kompresovaných, co si budem lidi, protože vo, to je rozdíl taky takový otravný, aby se to hodili přímo na to, nebo ještě sem, ještě minete a pak je to celý vajzlu. No, v pilách to bylo nejlepší. No, pily byly opravdu nejlepší, co si budem. Blablabla, tak toho to bych měl, no a teďko jak vycraftím teda ten novej kraftící table. To je ve 4x4, diamant, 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 diamant a ty 4 zlatý, ok, mám teda 3 diamantový 6x6 crafting tabley. A ještě mi řekni, že to můžu hodit zase, no jasně, můžu to hodit na ten 4x4, no tak jo, tak já to hodím na ten 4x4, ale tím pádem potřebuji i 3x3. Který je zase tady a 2x2 je ježišmarja. Otrava je to lidi, takhle, ok, 3x3 sem, 4x4 sem a 6x6 well tady. Wow. You made a 6x6 crafting table. Check out your new recipes. Ukáž. Jo, takže nové recepty. Jo, Martin to dostal. 8x8. 8x8. Ukáž, OK. A tohle bude taky snadno udělat. Ne. Ne. 100 tisícová loď do háje. Kolik toho sakra potřebuješ nějakých prismarine shardů? No počkej, my jsme neudělali ani tu další loď. Ještě tu... No, já vím, no. My potřebujeme teďko gold za prvé. Musíme někde teda na to udělat goldy, takže já tam hodím teďko 2 goldy. Já jdu teda asi nabrat goldy. Martine, jestli chceš, tak ty máš lopatu, tak běž nabrat ten... Nether ten, víš co myslím. Tu červenou věc. Jo. Nevím, jak se jmenuje. No, já jdu nabrat ty goldy. Ať máme goldy a různý jaký ty diamanty dohromady, protože prostě budeme toho potřebovat strašně moc. Bude to na dlouho. Bude to fakt na dlouho. Já mám teďkom tady jenom 2 goldy, jo, takže... Nechci nic říkat, ale... Přijde mi, jak kdyby ta mapa byla dělaná jenom pro jednoho, když ti to prostě dropuje jenom jednu loď a takhle. Ale... Asi mi to taky přijde, no. Ale nevím, no, jako... Je to takový zvláštní, ale tak nevadí, prostě tak... Počíme to ve dvou, už to je jedno. Tak, diamantík, OK. Ne, kámo, hej, toho redstoneu tady jde tak málo, vos to strašně pomalu spavnuje. No, spavnuje ten redstone. A my ho potřebujeme, kolik? 4 staky. To si dělá, jak jsi měl legraci. Já bych se nedivil, že tohoto video bude mít nakonec ve finále nějakou hodinu. Jako ono. Aspoň ty diamanty tady naberu, protože ty budeme potřebovat taky. A nevím, kde budeme potom sbírat emerald, to podle mě taky bude v nějaký jiný zóně zase potom. To bude no. To budeme pak muset zkusit nebo někde zjistit, no. Tak. Potřebuju by the way, vypočítej to na 4 bloky těch netherracků. Takže v podstatě 40 jich musíš mít. Jo, a pak to nějak teda uděláme dohromady. Já už teďko se mi spavnul teda gold, takže aspoň ho budu mít. Redstone už mám taky nějaký, toho mám 40. Kolik potřebuješ toho netherracku? 40.
No, co? Možná mám 2,5 staku. Aha. Jo, to bude ideál. To bude ideál. 2,5 staku. Je magor. Je reálně magor. No, 53, ok. Ještě kousek a budu mít... ten redstone hotovej, no ale ještě trochu potřebu. Tak snad máme teďko momentálně všechno a jdem to teda nějak vycraftit, tu novou loď, protože teda musím říct, že nám to dává strašně moc zabrat teda to craftění. Zvlášť už jen kvůli tomu, že občas se nám to ukáže, občas se nám to neukáže v tom inventáři a je to fakt totálně na prd teda, co si budem, takže jo. Wow, no, you made a $1,000 boat. I can't nice. Believe it. OK, Pej nám nemůže ani uvěřit, nebo což je to, vypadá zajímavé, já si myslím, že půjdeme doprava, hej. Si myslím, že doprava, tady do tohohle. Schválně. Ne. Tak dáme vepředu, možná. Tak zkusíme. A nebo maximálně potom ta rampa, ale ta rampa si myslím, že bude až po něco finálního za 100 000 nebo za milion. Já to našel. Yes, yes, je to ono. Jo, tady jsou ty. Tady jsou prismaríny. OK. No diving, crazy killer fish. OK. Ježišmarja, vidíš to tam dole? No vidím, no ale jak máme dostat ty prismaríny? Takže máme jako má plavat nebo nás to zabije? Já jako nevím teďko, jako, aby se přiznal. Víš, jak fungují guardiani. No jako musíš do nich flákat, ne? Nebo jak to myslíš? No. Tohle bude zajímavý. Nice, mám 2. Paráda. A ty víš, kolik toho potřebujem. Konkrétně... no, já to ani nemůžu teďkom tady vidět, to je docela zajímavý. 2, 4, no, no hodně prostě, no. Kolik máš? 2. Tohle bude nadlouho, lidi. Tohle bude zase nadlouho do háje. Dobrý. Zabijeme tady tohodle. Pojď sem. Dobré. No. Hej, lidi, my to asi uděláme a zase se chvilku ozvem, protože tohle je fakt na dlouho to sbírání. Tak to jdem lidi už konečně craftit, teďko jsme s Martinem to tam dodělali, fakt jako na féra už nám z toho jako hučí v hlavě, co si budem, protože fakt jako je to strašně na dlouho to sbírání. Jako ano. Je to fakt šílený, je to fakt šílený. Tohoto je asi nejtěžší crafting, co jsme zatím s Martinem jakože měli, co si budem. Jako jo no, to přiznáváme no. To je fakt jako nejhorší, ale tak dobrý, už jsme to teda nějak nazbírali, takže takhle, aspoň už to teda máme. Takhle jednou a takhle po druhý, ideál. Bloky. A obsidiany, raz a dva. Paráda, takže máme obě dvě lodě. Wow, you made a $100,000 boat. Call me impressed. Takže to je 100 tisícová loď a to už by měla být motorová. Kámo! Co to? On dělá zvuk! Oh, tak to je top. Já jsem ji chtěl spavnout a ona se spavnula. Aha. Aha. Takže magické spavnutí. No. Oh, my v tom můžeme sedět oba. Aha. Tak dobrý, tak jedem. Oh. Ten zvuk. A o co, že teďko můžeme přes tady tohoto přeletnout? O co? Martine, proč jsme to nepřeletěli? Já nemám to štění. A takový jako menší problém, díky jako my jsme tam uvízli boha! Co s tím je lidi? Dobrý, je to dole. Ještě jednou. Můžu dát nějaký boostík nebo něco takovýho, prosím. 8, máme rychlost 8, jo, by the way, tečko. Já to zpomalím, dáme zpátečku a jedem přímo na to, jo? Osmičkou jedem. A těch žádný boost, to nejde!
WTF! Proč je to zabugovaný lidi? Velice dobře fungující. To teda jako, to je teda tak fungující, že... No, zkus to ty, Martine. Pojď. Zkus to. A jestli ti to půjde, tak se... Jo, Martin se to radši vypadnul. Radši zkusím. No, zkus to. Já vím co. O co, že musíme tam do toho. Jo. Počkej. Tp, Martin. Ale já už jsem chtěl jít za tebou. Wait, počkej. Jo. Dobrý. Martin, pojď sem, já chci vlézt taky dovnitř. Dobrý. Jedeme do té zóny, co tam teda máme. Aká to by Martin musel umět jezdit, jak jo? To je trošičku velký problém, no. Ale dobrý, jsme tady. Dobrý je to. Tak, aspoň máme ty emeraldy. Tak co potřebujeme na to, aby jsme se vykraftili teda ten finální krafťák? 2, 4, 6 emeraldů. OK. To by mohlo být celkem v pohodě. Teda 8 emeraldů, sorry. Já mám teď 7. No, tak já mám 2, tak to by možná ideálně stačilo asi. Počkej, tam je uvnitř 6. Looting sword. Zajímavé. K čemu je looting sword? Možná, že budeme dostávat daleko více věcí z těch monster? Jo, to je pravda, že by to takhle mohlo jet. To by mohlo teoreticky jako fungovat, že? Takže já to dám, počkej, tady do prostředka tohle. Na rohy to jsou ty diamanty. Emeraldíky takhle do stran. A počkej, ne. Hej, my potřebujeme ty krafťáky. A já ten hliněnej nemám. Ani ten zelený už. Nemáš něco u sebe? Ten zelený a hnědej, nemáš u sebe někde? Tady něco je? Hele! Pojď mi to, jestli to je... Tady mám nějaký. Yes! Ten a... Jo, tady to asi, to je všechno. Dobrý! 8x8! Je to tam! Počkej, na 6x6, že jo? Well done. Yes! You made a 8x8 crafting table. Check out your new recipes. Tak ukáž ten novej recept, Martina, ať se můžu zavraždit, pojď. Ukaž to. Co to je? Ne! Tam je i sklo! Tak sklo tak to je ještě... v pohodě. Jo, sklo je v klidu, zase to zase jako ne, že... Ale vypadá zajímavě ta loď, co si budem? To vypadá hodně dobře. Ale... I když slaň, počkej. Ten prismarín zase! Hele, víš, co mi teď možná napadlo? No. Pojď tady tý lidi, jedný lodi. Nasadí no. Do ní. Ne. Já asi vím, proč se vždycky spawnula jenom jedna loď. Jo, mně už to taky došlo. Ježišmarja. Počkej, já chci vidět tohleto. A sedej. Ježišmarja, lidi, to je fakt divný. Okej, dobře, no, tak... V tom případě nám stačí, když nám vykraftíme jenom jednu loď. Takže... To jsme neudělali. Jako jo, to lidi... To jsme neudělali. My proto, aby jsme to měli co nejrychleji, tak... Nebo aby pro vás to bylo něco nejrychleji, aby jsme vás tady nezdržovali, aby to fakt to video nebylo prostě zase 40 minutový, já už to petáně tak vidím, že vás bude. Tak my to teďko všechno naberem a pak to vykraftíme a zkoušíme tuhle tu novou loď, takže jdeme na to. Tak už jo, jdeme na to lidi, už to máme všechno, trvalo nám to tady asi půl roku. Už jsem na fera rád, že už máme konec, co si budem. Jako ono. Hele, 3, tady hodím 3, parádička. Prismaríny hodím takhle. A jeden, dobře. Bone. Jo, tady bude teda redstone, ok, to je taková celá řada. A už jenom teda netherstaru, kterou jsme získali. A...
Spider Eye a to sklo. Takže už by to teoreticky mělo bejt. Ne, ještě Spider, ne, ty stringy. Raz, dva, tři. A ještě něco? Ještě něco podle mě chybí. No hej, počkej. Něco nám chybí, něco mi uniká. Ale já nevím, teď komu... uniká? Já pak nevím co. Co mi tam chybí na tom... Co tam chybí, lidi? Já, máš tu Nether Staru? Mám, ta tam je, to je v pohodě. Tři... Kosti, diamanty, slime bloky, redstone, prismariny. No mám všechno. Počkej, skrině to. Jo, ten jeden diamant tam máš navíc napravo. A jo, já si právě říkal... Martine, a jako vážně teďko dostaneme dvě ty lodě? You made a $1 million boat. Great work. Jako vážně. Vážně jsme teď dostali ty lodě dvě, to si fakt dělali země legraci, ne? Na, tady máš diamantovou, 1 milionovou loď. Oh yes. A jede. Ukaž. Ty kráso, to jede. Co ty děláš, Martine? No ne, já radši před Martinem ujíždím. Boostík a já to minu. Wow. Martine, prosím tě, prostě jí dal všude vodu. Protože můžu. Ne. Jo, má to minigun. Jako really? A nám to ani nic neubírá, víš o tom. Taký na prd. A co bone TNT? Kámo. Dám ti vodu všude. Ne. A dokonce máš i boat minera. Čum. To je to s tou vodou. Ne. Já dělám tunely. No a máš dělat to ještě vodu. Boat jump? Ano. Zkus dát boat jump a potom boat minera. Aha, počkej. Boat jump? What the f... Tak to je reálně divný, lidi. Vejš už se nedostanu. OK. Já myslím, že tady to lidi ideálně stačí, že tady si to asi jako ukončíme. Doufám, že se vám veliko líbilo, pokud ti hoďte like. Tahle ta loď je reálně superová, co si budem. No a vidíš, ještě sama těží. Jo, právě zvlášť ještě, když sama těží, to je prostě super. Martinovi tady dáme děčka. No. OK, já myslím, že tady to krásně můžeme ukončit. Já tady se svojí lodičkou budu ještě si hezky jezdit a no. Uvidíme se, když tak někdy přečím nějakého dalšího zase craftingu nebo nějakého jiného simulátoru. No, však to znáte. Tak se mějte zatím. Ahoj.